Maska nebo plačka? Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás opět vítám u dalšího videjka a jak už jste si z názvu videa mohli povšimnout, dneska se opět podíváme na nezapomenutelného Taryho a na jeho storička na YouTube, které mě opět totálně naštvaly. By the way, jsem viděl asi zhruba mezi 10 a 11 večer a řekl jsem si, že na toto udělám reakci, takže si toho váš. Každopádně já děkuji moc za vaši podporu a nebudu to dále prodlužovat. Jestli mě ještě neznáte, tak mé jméno je Frajer a já vás vítám u téhleté nádherné reakce. Takže jo, pohodlně si usaďte, něco dobrého k jídlu, pití, to je důležité a začínáme. Opět opakuji. Mé jméno je Frajer. Lidi, sledujte mě na TikToku. Teďkon jsem se rozhodl tam pravidelně hodně moc přidávat videjka. Takže tady máte můj TikTok a budu moc rád za váš follow. Takže ty celou dobu říkáš, že prostě TikTok je totální sračka, že by to neměli mít malé děti, prostě nic. A tady ho jako propaguješ a strašně všechny bádáš k tomu, aby ho sledovali. Bože, tady, ne, prosím tě, ne. To snad ne. Tady jde aspoň vidět, jak si protiřečí, jo? Úplně parada, jako, chápeš? No to je hezký. Super tady, že nám ukazuješ krev, to je opravdu úžasné. Ale proč to ukazuješ na video, kde natočím mý malé děcka? Proč? Chcete mi říct, že ten týpek měl právě krev, svoji vlastní krev na ruce a projel si tím svoje vlasy? What? Hype tě ten nový video. Vyšlo nový video s Jayem, jmenuje se Napodobujeme TikTok číslo 5 a děláme tam kopírky TikToku, takže klikejte a čumte na to. Opět TikTok tady jako, jo, to je to, co jsem říkal předtím, to je úplně zbytečné tady toto nějak tady o tom dále diskutovat. No a tady takovou maličkou třešničku na dortu, říkal, že nebude nic zveřejňovat o své malé dceři. Jako z tohle vůbec nepoznám, jaký má obličej, jo, jenom by the way. Takže to je jenom taková třešnička na dortu nakonec. Takže jo lidi, tohle by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud se zde nový, a pokud ne, tak ho prosím vás kontrolujte, protože YouTube rádo vydělá, že prostě ten odběr odebírá, bohužel, je to tak, nedá se nic dělat, takže prosím o maličkou kontrolu. Každopádně vy se můžete už těšit na další videjko, které se opět nějakým způsobem a rychle připravuje, takže slibuju, že bude v daném termínu, kdy má samozřejmě být, to znamená buď to v úterý nebo čtvrtek, případně i v nějaké výjimce. Takže jo lidi, tohle bude ode mě vše a v dalším videjku se majte. Čus.